Tak ještě jednou vás zdravím. Uvidíte nejen bojovníky, kteří mohli chránit tohle hradiště. Jak vidíte, mají lehčí vybavení, nemají prestižní meče, bojují už se kterými kopími. To jsou, kteří teď dělají krok před, a mezi které patřím i já. Vypadají trošku jinak. Na štít, aby nikdo nemohl tu řadu prorazit. Máme tady někoho odvážného, kdo by se o to pokusil? Rozbíj. Kde pak? Ty se řadí do takové špice, která je schopná rozrazit. V ideálním případě, pokud jsou ze cvičení, tu nepřátelskou řadu. Šik! Nikoho neživte! Dres na to! Dímo! Oho, dus ho! Dude, morava! Morava! Uhu! Ty necháme dobojovat! Morava, morava, vodího, běž na krk. Na krk. A je to. Šel na krk. Čík. Borci.